svižném tempu do tohohle zápasu. Točný tlak kladenského týmu a další šance před brankovištěm. Jenže ne na dlouho. Čermák obral a tady je Kutla. Svedlund a přišel o kotouč a tady je Beránek, který jede sám na Brýzgalu. Beránek a výborně Brýzgala. V oslabení zabránil kladenský golman blížící se pohromně. Minimálně podle rozhodčích ne, Nešova střela. Macháč. Machač sám v útočném pásu a je to gól. Patrik Machač prostřelil mezírku mezi betony a nastrmeně a dává svůj druhý gól v letošní sezóně. Úvodní branka tohoto večera přichází po... Bláha byl v dobré pozici před bránou a teď je v ní Zellinger. Zellinger ale neprostřelil strmeně. Kutlák. Filmen, dobrá pozice, je vyrovnáno. Mitch Filmen prostřelil Adama Brýzgalu. Plášil sám. A ještě je tam dorážka Českých Budějovic. Brýzgala nedrží se. Takový jeden pěkný příběh napsali hokejové dějiny. A teď tady je velká šance, gol! Kladno využívá přesilovku. Adam Kubík dorazil střelu za záda jak Jana Strmeně a René Vydarený po 4 sekundách opouští útočné choutky. Gilbert a tohle je velká šance, Endal dává gól na 2-2. Přesilovka využita i na druhé. Zikmund, najíždí mu Vampola, Zikmund sám, horní tyčka cinkla. Oh, teď je tady průnik českobudějovických hráčů, konkrétně Doležela, který dává gól na 3-2.